Moje baseballové začátky byly vlastně s tátou, když trénoval Kovo Praha. A byl jsem s ním na hřišti víceméně furt, víceméně od nějakých 3 let. Takže tak jsem se nějak k tomu baseballu dostal a hrát jsem začal, řekněme, někdy v 5, 6 asi, jako se starším bráchou v týmu, který trénoval samozřejmě kdo jiný než můj táta. Řekněme, v žákách, když jsme vyhráli mistrovství Evropy a byli jsme první generace, respektive první tým, který vyhrál zlato na mistrovství Evropy, a od té doby to víceméně začalo a jeden za druhým jsme začali vyhrávat, nebo vyhráli jsme od té doby poměrně hodně těch titulů na to mistrovství Evropy. Pokud se nepletu, tak to bylo během nějakého přátelského zápasu proti Rakousku a tenkrát víceméně jsme přejeli docela dost, byl to nějaký přátelák a pamatuju si, že v tom zápase se mi docela dařilo. Takže to je sen vlastně nás všech, že to je prostě sen pro každého sportovce hrát pod olympijskou vlajkou a bylo by to krásný. Chceme odehrát co nejlepší turnaj, aby se nám dařilo, aby jsme byli na tom co nejlíp a ukázat všechno, co v sobě máme. Síla, já si myslím, že síla je v tom, že jsme sehraný, že už spolu hrajeme víceméně stejná grupa, už několikátý mistrovství Evropy a ta týmovost a že táhneme za jeden pro vás.